myslím, že byl 1. máj a všude padal klíh. Vždycky, když padá meteor, jeden týpek přestane být. Myslím, že byl 8. červen 1938 teda a všude padal inspektor Columbus. On chtěl být Ameriku, ale objevil Indián. Myslím, že byla středa 14.30 času jarního. Slunovrat zrovna nastával, akorát jsem se podíval z okna. Slunovrat tam vylezlý. Stromom se nedá říkával jinak, nějak to byly česnekové mandle, kečupem zaschlé. Děvčátko na ulici stálo, to byla ulica Janošíka 14. U baráčku té staré zázvorky, jak na kufuru koček. A ona jim nekupala viskos, tak byly takové kočky. Aby jsme se vrátili k té holce, už tam měla špinavé vlasy, opala, padla asi. Rozcepené konečky, to vám ani nebudu vykládat, jak ona měla konečky. Tak ona asi nepoužívala jeden šoudec. A otrhané hadry měla, poté kozumpíčky, tam kde se káču. Kozumpíčka, to ona to neměla vůbec lehké. To teda, ona musela donést jenom prachy, jak jde donést na prachy. Těžké, všecko těžké, a i prázdná taška byla pro ně těžká. Na něj čekával v rybnice, on byl alkoholik teda, a i blbec zároveň teda, on tam stál a aj přes zim, zamrzla mu tam noha tenkrát, on byl v úvolu starý. Ale co? Teď bude refroš. To hejka byla ten tvár, který v jeho zás byl jenom kvín, který připustil, že neuměla pít, a proto chtěla být, tak to jí připustí. Hejka byla ten tvár, který v jeho zás byl jenom kvín, který připustí. Tata, no to, ten její tata, to byla kapitola sama o sobě. Ten idiot v zimě stával normálně v rybníku. Tož, co byste se divili, tomu blbečku, tam zamrzla noha, tam zakapal v tom. A ta její matka, už byla ráno po smrti. Ale to, co to bylo za matku, to byla píča blbá. Ale co, oni jí nekoupili ani boty. Ona měla úplně rozpraskané chodidla. Místo ruky měla chapadlo. Ona byla malá prodavačka na palovačů. V trafice tam, u jeho. 150 cm měla. Tak akorát do toho okna. Tak dávali ty lidi, mě do malavačů hala z okénka, aby jste tam došli a mohli si říct, co chcete. No ale abych to zhrnul, čemu jsem se chtěl dostat. A ještě jsem vás to chtěl říct, jak šla z toho stánku, tož ta kráva v zimě chodí prostě pod střechama. Co ona tam má co chodit, že ten sněh jenom spadnul celý, tož ona zasypaná hlavu v tom sněhu, umřela tam však. A potom? Plavala, jak stín, na znak. A byla prázdná, kompletně, úplně dutá. Měla 15 jenom roku, ještě moc nevěděla. Ona by moc dobře věděla, kdyby tenkrát stanin starý, ju tam, toto, víte, jak to myslím, ne? Kde má ten druhý papír? A kde je? To hejka byla ten tvár, který v jeho zás byl jenom kmín, který připustí, že neuměla pít, a proto chtěla být, tak to jí připustí. To bylo bolestí taky. Si nemyslíte, že dneska stichne cibulu na to dát? Tenkrát nebyly cibule, tenkrát bylo málo těch cibulí. A byla jí zima, tož dostala nápad, ale jak byla poté mámě blbá, tož ta kráva se zapálila. A do dvou mu zjistila, že se bojí tepla. A nebo spíš ohně, ona neumřela. Ona vlastně umřela, ona umřela. No, ale abych to teda zhrnul. Co to kurva bylo za život? Třikrát umřete, máte z toho akorát obouchanou mamu a tatu dementního, co umřnul v rybníku v zimě. Tam má co čekat, místo ruky také chapadlo. Nohy holoupané, od ty chemik, co si pájou teď na ty chodníky, chemičáci. A děláte v trafice, mně mi ho. Máte 150 cm basketbal, o tom se vám moje záda krát. Jdete dom, pod střechama spadne na vás sněh, už hlavu od sněhu celou holoupanou. Tak jak stanete, tož jdete plavat na znak, osa vás píchne do oka. No ale nemám zima, tož dostanete taký pobouchaný nápad, že se zapálíte. Tože ale co je toto za život? No to není život. To hejka byla ten tvár, který v jeho zás byl jenom kmín, který připustí, že neuměla pít, a proto chtěla být, tak to jí připustí. To hejka byla ten tvár, který v jeho zás byl jenom kmín, který připustí, že neuměla pít, a proto chtěla být, tak to jí
hádat, už jak nějaká štětka, co si tam potajnu, zašukala s Jakem a Kristochem.